Já jsem velice rád, že mám před sebou pana profesora Dušana Holého. Jsou šťastný, že je tady ve Veselí, kde jsme byli na vernisáži výstavy Hudci. Doporučuju Pánský dům. Řekněte mě, koho byste vzpomněl z těch Hudců tak nejvíc, nebo kdo by si zasloužil třeba největší vzpomínku? A myslím, že je to těžká otázka, protože každý z nich, o každém by šlo napsat knížku. Já mám mnoho vzpomínek na Horňácké Hudce. Zažil jsem ještě Martina Miškaříka, Vojku teda. Jeho tata ten byl současník Pavla Trna. Ano. A tento Martin, která oni chodili do kostela, do jak byli luteráni, mošpěříci a tak, chodili z velké dvorky do kostela. Vždycky jsem se na nich, na toho strýca Miškeríka, rád díval zpovlač, jak krásným tanečním krokem přicházejí prostě kostel. Bylo nádherné. Podívali v kroji. To. Opravdu. To. Ano. Potom jsem jich natáčel, už byli staručky. Tak. Ještě tam byli okolo něho dva synové, Matěj a Emil. No a tak primoval ten Martin starý. A to už nebylo ono, no ale aspoň něco se ten teda natočilo. To jsem dělal tedy v rádiu brněnském. Tak jsem těch Hudců natáčel. Ano. Tam jsem se strýca Miškeríka. Jenáčku. A na toho doktora Jenáčka si pamatujete? Že já, aj, to byl doktor, to byl doktor. Já jsem totiž položil naprosto špatně otázku. Ano. Protože on si myslel, že to je doktor medicíny, univerze a tak dále. No a prostě tak to o něm mluvil sám doktor Janáček. Ano. Model, ano. Ale pane profesore, neměl byste ještě chuť napsat prostě knížku třeba o těch Hudcích a další věci, protože vy přece máte pořád výborného pamatováka. Mám to rozdělené, mám materiál, tolik. No a pracujete na tom, nebo? Pracuju občas. Pracuju na mnoha věci. Ale řekněte mě z toho, co byste rád ještě to, co je takové, co byste si řekl, kurník, toto bych chtěl ještě dokončit. No tak teď vyjde reedice, já jsem habilitační práci podával v roce 1966, byla obhájena v roce 1968. Prostě na základě toho jsem se stal docentem a ona vyšla potom německy a teď vyjde česky. Problémy vývoje stylu lidové hudby. Ano. Se to nazývá. Lidová taneční hudba na moravské straně Bílých Karpat, je to vymezeno prostě obdobně. Ano. Tak s tím se paplu teďka s tou korekturou, mě to už jde pomalu velice všechno. Ano. Ale mám to rozdělané, já mám tolik, ježišmarja. No ale řekněte mě, ale přece ty vzpomínky na ty různé třeba Hudce, a nejenom Hudce, na spoustu lidí, kteří se točili kolem lidové kultury, takové, co vy máte vzpomínky, to nemá nikdo jiný už dneska. Je. Ale jo, no já to zhromažďuju a rovnám to teďka, tak něco bude. A čul jsem, že s Petrem Mičkou chystáte ještě nějaké CDčko. Ano, ale s Petrem ne. S Petrem momentálně s Jurkou Petru. S Jurkou Petru, aha. A o čem to bude CDčko? Což to je takové maličké tajemství. Trošku odhalte, no maličko. Bude to věnované mnoha lidem. Každá písnička bude věnovaná někomu jinšímu. Moje ženě tam bude pěsnička, moja galanečka, kdeže jsi sám vzala? Moja galanečka, kdeže jsi sám vzala?
že jsi sav tak pěknej, že jsi sav tak pěknej, krásy ukázala. Měna ta tomu se blízká. To je krásné. To je krásné. A dívejte, a ještě mě řekněte něco dalšího, co si říkáte, že byste ještě dokončil, ale ještě jedna otázka mě napadla. Pokud je o ty Huci, dají se ty Huci, ti dřívější, srovnávat s těma dnešníma, že samozřejmě říká se kor ty mladí, že už dneska mají škole, že už je to jiný, tak šmicem a tak dále, ale je něco, je ten rozdíl veliký, prosím, že to je asi i rozdíl v lidové kultuře dřív a dneska, ne? Tak pochopitelně, každý ten primář a každá ta muzika musí mít něco své. Kdyby to byly jenom kopie, tak to by bylo na nic. To bylo výborné, že ve Vrbce byly vedle sebe dvě takové muziky rozdílné, že? Jedna teda selská, tvrdá, ale krásná teda Jurkova, pak tam byla muzika Jošky Kubíka, to už bylo domíšané prostě s chlapcema z selských rodů, ale ten Jožena to bylo něco nádherného. Já jsem k němu tak rád chodil, je. A z těch dnešních Huců, koho byste? Petra? Dnešních, samozřejmě, že Martinek to je... Ano, to je jasné, samozřejmě. Petr, to je prostě jednička. Zvězdička. Ano, ano, ano. A ještě mě řekněte, co vám v současnosti největší radost přináší? Je to poslouchání muziky, nebo já nevím, procházky, nebo čtení něčeho, nebo jenom třeba tak odpočívání? No tak odpočívání to ani ne. A co je takového, co vám, na co se třeba těšíváte? Třeba na co se těšíte příští týden? No, že něco udělám, no, tak že něco napíšu a tak dále. Ano. No, teď ta korektura, to musím dodělat, prostě žena mě prble už, protože vždycky něco vezmu na stůl a rozdělám něco dalšího. Co to tu máš, víš? No? Tak dále, vyřizuju korespondenci. To jsou dopisy desetistránkové. A kdo vám co píše, nebo co, jakou korespondenci vyřizujete? Já to píšu rukou. Aha. Já jsem začal jako první dělat prostě do problematiky počítačů. A byl jsem asi třikrát ve státním plánu, ano. Dali mě na to 10 000 korun, já jsem si myslel, bohu, co nemám, ale nedali mě vlastně nic. Dali mě 1 000 korun, ty jsem projezdil a tak dále. Ano, ano, ano. No a slibte mě, že ty vzpomínky svoje ještě zachytíte. Všecky na ty Huce, na Horňácko. Slubujete, že se do toho, že to? Ano, ano, no máte něco a máte něco rozepsaného ze vzpomínek? Ano. Tak já vám držím palce. Dobře, držím vám palce, všecko dobré přeju. Děkuju.